Přeju vám nádhernou sobotu. Po včerejšku jsem zvědavá, co se nám tu dnes objeví. No a vyšly nám kartičky císaře, krále mečů a síly. No, tak dnes buď budou mít obecně výraznější slovo muži, nebo jsme se překlopili s víkendem do ryze praktické energie, kdy víme přesně, co chceme, co potřebujeme a uvědomujeme si také, co máme k dispozici. Můžete se za dneškem ohlédnout, možná něco důležitého přišlo od muže, který na vás dnes mluvil, byť by to byl třeba jenom náhodný kolemjdoucí. Možná jste dostali možnost ve svém životě něco rozhodnout, uzdravit, za něco se postavit, protože k tomu bylo přistoupeno rozumově. Jakoby ta rozumová a ryze praktická řešení měla v tuhle chvíli zelenou a byla správná. Obecně bych si dala pozor na veškeré drobné i větší laskavosti, které tu možná dnes nebo kolem tohohle času hrajou roli a patrně mají větší význam, než který jste jim v tu chvíli dávali. To jen pro zajímavost, že když si na dnešek možná po čase vzpomenete, můžete v něm vypozorovat nějaký důležitý impuls, byť se jeho význam projeví až později. Takže budování stability, síly, pevného zázemí. To je sobotní téma. A ještě něco. Klidně vezměte k tomu všemu někoho do party. Ať už je to osoba, nebo to, co považujete za svoji vlastní slabinu. To něco, co je nenápadné vedle. Možná si myslíte, že to je nevýhoda. Ale přijde mi, že s těmito kartami se velmi vyplatí se nad tím zamyslet z druhé stránky. Jestli to, co vás požírá, co vás jakoby oslabuje, jestli když to vezmete do dlaní a nějak se s tím smíříte, tak najednou uvidíte, že je to možnost to všechno využít pozitivně, jako svoji sílu. Obrovskou, obrovskou sílu. Udělat sami sobě laskavost. Tak krásnou sobotu.